Tohle bude důležitý video pro hodně lidí. To bude taková červená pilulka. Red pill. Široká. Strašně těžká na spolknutí. Lýtka ti nerostou, protože necvičíš. Není to genetika. Pokud je cvičíš a nerostou, necvičíš je správně, necvičíš je dobře. It's science. Tak, nazdar lidi. Dneska další video, velice důležitý, jo, ohledně lýtek. Proč nerostou lýtka? To většinou Tohle většinou bude prostě zajímat kluky, že jo? Že třeba, jo, vždycky, když jsem byl malej, tak jsem měl jako hubený lýtka, nebo jsem byl hubený celkově. Takže je to velice jednoduchý. Prostě každá svalová skupina v těle má prostě určený minimální jakoby objem práce, co se musí udělat na to, aby rostlo. Samozřejmě s tím, že se člověk zlepšuje. No a teď si představte, že takhle cvičíte celé tělo. Jo, nemyslím v jednom tréninku, ale prostě cvičíte průběžně. Záda, ruce, někteří ruce přehánějí, takže tam dávají toho víc. Pak to mají nesouměrné ruce, tohle je to jedno. Prostě tak nějak jako dejme tomu vyvážený, jo? Jak jsem v minulém videu tréninkovým venku psal, nebo říkal, vždycky mít jakoby ten samý počet sérií za týden, kvalitních, jak na předek, tak na zadek. Ano, na zadek, ale jako na záda, že jo? To samý nohy. No ale když přijde na lýtka, tak hodně lidí je prostě necvičí, jak by mělo, nebo si myslí, že cvičí, ale prostě necvičí. To je to samé třeba, já mě nikdy nešel trénink ruk, nikdy jsem to neměl rád, proč? Protože nerostly. Až jsem se do toho pořádně opřel možná. Ale to teď není předmětem. Každopádně, takže vlastně si myslí, že ti nerostou, ale jenom je necvičí správně. Takže, co teď? Velice malinký procento lidí má tenhle problém. Doopravdy problém. Jo? Neviděl jsem za život ještě žádného. Zdravím do Prahy. Kosmická ulice. Malý lýtka. Oh yes. takže když vlastně tento princip trénování těla převedete i na lýtka, tak prostě začnou růst. Jo? A nebo jestli chcete, aby dohnali ten zbytek, tak co pomáhá? Pomáhá vlastně a nedržet se jakoby jednoho cviku, jo? To znamená být v tom jakoby variabilní, zkoušet, jo? Nebo prostě mít v tom určitý řád, dejme tomu jeden týden, jo? Tam budete mít dva cviky, pak další týden další dva, takhle rotovat, jo? V měsíci. Každopádně vždycky se musíte jakoby zlepšovat trénink od tréninku, nebo měsíc od měsíce, aby se tam vůbec nějaký jakoby růst jako nastal, jo? Protože když třeba budete jíst, já nevím, v deficitu samozřejmě, tak asi nic neporoste, jo? A tak tohle doufám, že budete mít jako vyřešený. Takže třeba výpony na lýtka v sedě, leg press lýtka, jo? Výpony ve stoje, tu mašinu, že si to vlastně dáte na shoulders, na ramena, jo? A zkuste dělat vlastně i vystračovat, to nedělat prostě dráhu pohybu co nejkratší, ale fakt jako jít úplně dolů, že jo? Prostřečovat to a tak. S tím, že si dáte třeba 3-4 série. Jo? Tohle pomáhá. Ty cviky. Měnit to. Neříkám jako furt to měnit, ale mít prostě plán třeba každý 2 týdny to rotovat, nebo každý týden v tom mít rozložený a ten měsíc, jo, další měsíc a takhle. A jenom se zlepšovat. Potom další věc by bylo, když nebude fungovat samozřejmě, někteří to vůbec netrénují lýtka, ale když nebude fungovat trénink lýtek jednou týdně, což pro naturála cvičit jednou týdně je úplná blbost, tak, protože třeba to je jedno, co odjedete, ale teda teď se bavíme o lýtkách, takže lýtka. Zničíte lýtka, dáte jim 20-30 sérií a další týden znova. Ale to máte jen prostě za týden stimulus nebo stimul pro ty svaly jako jenom jednou. Jo, takže pro vás bude nejlepší třeba dvakrát. Když nepomůže dvakrát, tak třikrát. Lýtka dokážou, tak jak třeba trapézy, fakt jako sníst hodně. Jo? Takže klidně 3-4x týdně, pokud nic jiného nezabírá. Jo? A mít to samozřejmě rozložený, že ne, že pojedete furt jenom opakování, jasně. Některé tréninky budou s vyšším opakováním a s menší váhou, některé tréninky budou s těžší váhou a méně opakováními. Jo? A takhle. Takže vlastně, co si z toho dnes, aby se nějak lýtka posunuli. Jo?
frekvence za týden cviky. Jo? Aby tam byla nějaká variace. Samozřejmě potom dostatečně jíst a tak nějak, abyste vlastně trénovali všechny svalové skupiny stejně jak ty lítka. A jestli je máte pozadu, tak samozřejmě i tam, jim tam prásknete víc. A poslední možnost, nebo poslední věc pro naturály je, že musíte být trpěliví, jo. Když máte osvědčeno 3, 4, 5 let, tak pak už ten progres je strašně pomalý, jo. Takže prostě dostat z hlavy to, že jo, musím mít 100 kilo, musím mít prostě formu jako podle koho, formu na co. Cvičíte si buď pro sebe, dobře, někteří cvičí jako soutěžící nebo kulturisti, ok, to je jiná skupina lidí. My se bavíme prostě o většinové populaci, jo, lidi, které baví cvičit, starají se o svý zdraví a proto cvičí, jo, a nebo chtějí nějak vypadat. Takže jako 100 kilo naturál, aby co, měl vysekaných 5% tuku, těžko. Každopádně to je úplně jiný topik, nebo úplně jiný téma. Takže snad jste si něco odnesli z toho videa, z těch informací. Díky bohu, já jsem tenhle problém nikdy neměl, prostě lítka jsem měl taky jako vždycky OK. Jo, dobře, když teď půl rok byla posilovna zavřená, tak samozřejmě, že nohy a všechno šlo jako dolů, ale během 2-3 měsíců to bude zpátky, jo, takže úplně na pohodu. Jo, jinak nevím jak v Česku, ale tady nám na Kanárech už otevřeli posilovny. No, takže mě všechno bolí hezky. Takže lítka porostou, oh yes. Takže super, u dalšího videa, zatím. Right. All it is just advice. Do whatever the f*** you wanna do.